Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS, je tu se mnou Radek. Zdar. A jsme u dalšího vlogu. Tentokrát na téma copyright claimů na YouTube. Ano, chceme se s váma bavit o tomhletom tématu, protože teďka Radek před nějakým tím týdnem už to bude přibližně naaplodoval jedno video pro test. A my jsme si řekli, že tohle je to docela zajímavé téma tady k probrání s vámi. Takže Radku, jak bys to předložil do češtiny? Ty si to říkal, jakoby to je vlastně ochrana vlastníků obsahu a i duševního vlastnictví, že jo, jakoby. Copyright je ochrana duševního vlastnictví, jo, v podstatě. Ano. Jinými slovy, chceme tady hovořit o tom, jak to vlastně je, když nějaký YouTuber použije právě licencovaný obsah nebo nějaké duševní vlastnictví někoho ve svém videu. A mluvit s vámi o tom chceme z toho důvodu, že tak, jak je to víceméně teďka už posledních několik let nastavený na YouTube, tak se to víceméně pouze a pořád jen zhoršuje právě pro ty lidi, kteří na YouTube pracují. Takže pro samotné YouTubery se neustále jim komplikuje vlastně práce a spousta YouTube kanálů, které byly super, měli sledovanost, lidi bavilo koukat na jejich videa, ze dne na den kvůli různým problémům s tím spojeným skončili a přitom ty YouTubeři za to až tolik zase nemohli. A o tomhle bychom se tady dneska chtěli teda s váma podělit, o nějaký ty informace, protože já si myslím, že spousta lidí vůbec neví, jak je vlastně v uvozovkách nebezpečný dělat na YouTube v tomhletom ohledu. Protože třeba my tady s Radkem máme nevýdělečný kanál, děláme to ve svém volném čase, je to pro nás jenom zábava, pro nás je to OK. Ale taky, kdyby z nějakého důvodu copyright claimu nebo strajku na kanál, najednou kanál ze dne na den zmizel, myslím si, že by nás to docela dost zamrzelo, protože já osobně jsem do kanálu investoval opravdu už rozhodně přes 1000 hodin času a o všechno to přijít ze dne na den kvůli nějaký fakt vysloveně blbosti, a proč říkám blbosti, to si rozebereme za chvilku, by mě opravdu zamrzelo. A kor teďka ty lidi, kteří prostě vybudují nějaký kanál a žijou z toho a prostě budujou ten kanál roky, mají prostě na tom postavený svoje živobytí, lidi baví dívat se na ty jejich videa, přispívat jim na donaty a nevím co všechno, protože prostě ta tvorba je baví a tohle to ze dne na den všechno může skončit. Možná si pamatujete, že právě nějaká takováhle aférka na YouTube byla přibližně před rokem a o tom se také budeme před dvěma, bavit. No. Už to bude před dvěma dokonce, no, ten čas letí. Takže já vám teďka ukážu a už jenom doufám, že za to nedostaneme nějaký strike tady na kanále. Video, který právě Radek nauploadoval jenom protest, protože nás zajímalo, jak to jako dopadne, jen takovou zajímavost. To je vlastně kompletní záznam z livestreamu. Mm-hmm. Tak, já to tady na to přepnu. Tak. Tady teďka dole můžete vidět právě jenom velice pěkný výřez okýnka, protože YouTubeři třeba nesmí ani ukazovat svůj video manager ve svých videích, jo? Nesmí vlastně poskytovat žádný informace, které nejsou veřejně dostupné. Spousta třeba YouTuberů ani tohle neví a jejich kanál dostane strike nebo nějaký problém jenom kvůli takový, když řeknou blbosti, že ukážou jenom třeba nějaký prvek video manageru, správce videí v češtině, že jo. Už prostě jenom tohle to se řeší, jo. A teďka my teda máme tady ten záznam toho Radkova livestreamu, který se konal někdy, kdy to bylo, minulý týden v pátek, což vlastně bylo 25.3.2016 a byl to livestream z Army 2, kde jsme hráli CTI režim. Radek to livestreamoval a měl tam právě puštěný, že jo, songy na přání, takže samozřejmě všechno licencovaný a pouštěl to tam do livestreamu, protože to není na livestreamu na Twitchi problém naštěstí, ale samozřejmě potom, když si to chceme dát třeba na YouTube. Ve většině případech. Ano, ve většině případech i na Twitch. Twitch má taky takový systém, který live prochází ten záznam a když je tam vyložený nějaký content, který je zakázaný na Twitchi, tak mutne audio. No, ale musí být zakázaný a zase tolik není, jakoby. Právě no. Ale samozřejmě Twitch má svoje vlastní pravidla, ale my se tady budeme spíš teda bavit teďka o YouTube. Ano. No a samozřejmě Radek, když to tam pustil, tak už jsme žili s tím vědomím, že vlastně ten záznam od Radka nebudeme moc nikdy být schopni zveřejnit, protože tam prostě licencovaný obsah. A teďka já vám tady projekci. Ne, jeden. Je tady, jsme dostali na to 18 copyright claimů, co jsme přesně čekali. A dokonce je to video zablokováno ve dvou zemích a nemožné ho dostat na nějaké zařízení a nemůžeme si ho samozřejmě zpeněžit a tak dále, o tom se ještě budeme rozebírat dále. No a tady potom dole je ten seznam teda toho, co nám bylo zablokováno. Opět doufám, že kvůli tomuhle náš kanál nedostane strike. Jinak, co by vás mělo zajímat, co je vlastně ten strike, Radku? To by si ty mohl teďka divákům přiblížit, jak to vlastně funguje s těma strikama a co to je? No, strike, ono to funguje víceméně, jestli lidi teda vědí, jak se hraje baseball.
Pravděpodobně většina lidí o tom ví asi tolik jako já, nebo ještě míň. Tři strajky, to je v podstatě z toho baseballu, to vychází, nebo je, já nevím, kde to vzniklo, ale prostě v baseballu no. se to používá a k tomu já to přirovnám. YouTube takže to tak tři nazval. Strajky, no, no. YouTube to YouTube využil, no, prostě ten no. systém. Tři strajky znamená, skončili jste. Ve chvíli, kdy dostanete třetí copyright strike, tak kanál okamžitě v podstatě ze dne na den je smazaný. Kompletní obsah, jméno, přístupy, v podstatě celý Ideál. Účet se smaže. Ne, že by se zablokoval, ale on se smaže. Prostě Google dá delete, konec, skončili jste. Už a máte je to kanál. Nenávratný, vy s tím už nemůžete nic udělat, protože to dělá automatický robot a ono ho doslova smaže nenávratně, nejsou tam žádný no, zálohy, nic takový. To znamená, takový, že vlastně mail, co s tím máte spojený, tak ten furt funguje, ale na ten mail už si nemůžete založit žádný YouTube kanál. Protože už má tři strajky. Jasně. Ale nicméně ty když problémy... Když jsou dva strajky, no. ještě v rychlosti řeknu, mm-hmm. když jsou dva strajky, tak v podstatě na YouTube jste už skončili. Protože když máte dva strajky, tak dostanete takový... je to v YouTube helpu napsaný v... Já to pak najdu a v popisku videa bude odkaz na to, kde je to napsaný. Bohužel je to v angličtině, takže to si budete muset přeložit. V Google Chrome to dělá automaticky prohlížeč. No, je to strojový příklad, no. Okay, no. No, dá se to z toho pochopit. Za dva strajky jste v podstatě skončili, protože to vám dá takový omezení na to, co můžete dělat na tom YouTube. V podstatě nemůžete uploadovat videa delší než 15 minut. Nemůžete dávat reklamy na videa. Reklamy na videích budou a bude si je spoplatňovat Google. Zruší se vám partnerství. Nemůžete livestreamovat. Nemůžete dávat private videa. To znamená, všechno, co uploadnete, jde okamžitě public. Nemůžete unlisted, nemůžete si dát, kdy chcete zveřejnit videa. Tam je taky scheduler, no, což protože je to plánovač, no. No. plánovač zveřejnění videí. No, to je to public hned, jak si řekl. No. No. A takže prostě se dvouma strajkama už jste skončili. V podstatě na YouTube nemůžete dělat nic. I free user, uvozovka, free user má víc práv, než člověk, co dostal dva copyright strajky. Když máte jeden copyright strike, tak to znamená, že jste v hodně velký rejži, protože ten copyright strike se dá disputnout. Boli, vy nařknete ten claim česky... To vyvrátit, no, prostě snažíte se vyvrátit to snažíte se o tom problému. Snažíte se vyvrátit to, že ten obsah je použitý nelegálně. A tohle, co když dáte, tak vlastně ten, kdo si nárokuje ten obsah, má 30 dní na to potvrdit nebo vyvrátit ten váš dispute. A když to neudělá do 30 dní, tak robot automaticky rozhodne, že dispute je v pořádku, to znamená, že vy máte právo na ten obsah, to znamená, přijdete zpátky o ten strike a jste zase na nule a váš kanál je absolutně bez úhony. Problém v tomhle ale je, že je to 30 dní. A během těchto z těch 30 dní, když úplně kdokoliv dá claim na vaše video, máte druhý strike. A skončili jste. Ano, takže jinými slovy, prostě vy když jakoby dáte tu námitku, že jo, což je ten dispute, no. jako namítnete, že to není pravdivý, tak stejně ještě 30 dní, když jakýkoliv problém se náhodou stane a opět nemusí být pravdivý, ale prostě stačí, že vám ten claim někdo ten nárok dá, tak máte už ten druhý strike a reálně končíte. A co se týká tady těch strajků, tak právě nemyslete si, že to jakoby je za více videí, vy třeba můžete dostat 3 strajky za jedno video. Třeba právě to je tady no, ten To nevím, jestli můžeš za jedno jo. video. Jo, to jsem viděl. To jsem viděl třeba... Když je tam, jako vy v tom našem příkladu, přesně tak, to je to jsem, možný, ano. To jsem chtěl říct, třeba kdybychom by tohleto video zveřejnili, tak tam je několik vlastníků a 18 celkem claimů a my můžeme vlastně za to dostat 18 strajků na jedno, teoreticky. O, až 3. No, a tím to skončí. No ano, ale teoreticky, že jo, bych mohlo být těch 18, kdybych chtěli. Jo. Takže ale po tom třetím už by to bylo stejně jedno. Ale takhle to vlastně funguje. No a teďka vy si teda říkáte, tohle je všechno pěkný, no tak ten YouTuber si musí dát pozor, aby teda nějaký ten licencovaný obsah do těch videí nedal. Ale to taky není vůbec pravda. Protože tady třeba teďka nám vyjel právě ten YouTube robot ty informace o tom, jaký licencovaný obsah je tam použit.
Ale třeba je spousta obsahu, který my natáčíme třeba v počítačových hrách nebo z jiných věcí, který prostě licencovaný není, nebo není nastavený v tom robotu. Třeba když to řeknu, z nějaké počítačové hry máme v počítačové hře, že máme nějakou hudbu většinou na pozadí. Třeba když točíme Arma videa, nebo když točím jakýkoliv já jiný, nebo prostě něco děláme, tak je tam v pozadí hudba. Kdyby se najednou ten vlastník té hudby rozhodl, že tu hudbu chce na YouTube licencovat a nastavit ji tomu robotu, tak ji tam přidá do toho seznamu. Najednou ten robot na YouTube projede všechny videa, které na YouTube existují, a tu hudbu detekuje. A najednou na videa, které vy jste uploadnuli, jsou třeba rok, dva starý, všechno bylo v pořádku, lidi se na to podívali, žádný claim jste nedostali, najednou tam budete už mít claim, najednou na tu hudbu, která se nově stala teda jakoby problematickou, a najednou ta společnost může říct, ha, tak všem těm, co jsme to detekovali, dáme strike. No a teď si vemte, že třeba máme tady na kanále dlouhý série z Army, já mám tady z Total War her. No a kdyby se třeba tyhle ty společnosti rozhodly, že prostě najednou si tu hudbu budou narakovat, tak my tu máme x videí a oni nám na každý to video nebo na více hudeb z toho jednoho videa můžou dát claim a ze dne na den opět skončíme. I když jsme vlastně jakoby podle YouTube měli všechno v té době, kdy jsme to video uploadnuli správně. Takže takhle to vlastně funguje a vy jakoby kdykoliv v tom, pokud neděláte pouze videa, když si sednete a děláte vlogy, třeba jak děláme teďka, kdykoliv třeba natáčíte nějakou počítačovou hru, tak třeba jenom ty vlastníci ty počítačové hry můžou vás nasknout z toho, že ukazujete tu hru. Už jenom z toho, že ji ukazujete. Nebo se objeví něco takového. Ano. Cokoliv, to je všechno licencovaný obsah, někdo na to vlastní práva. A i prostě zase hru, kterou jste natočili před rokem, bylo to v pořádku, tak najednou ten vlastník té hry může říct, tenhle ten záznam prostě claimneme, tohle ti nepatří, nepovolili jsme ti natáčet videa z téhle ty hry, i když původně tím proti tomu nikdo nebyl, a opět můžete dostat strike claim a všechny tyhle ty problémy a klidně i několik najednou. Tady k tomu uvedu příklad právě před 2 rokama, když byl obrovský boom s těma copyright strikama, protože Google omylem pustil robota ze špagátu a začal claimovat úplně všechno všude. No. A, tak problém s tímhle tím byl příklad právě tam u Angryho Joea od Angry Joe Show kanálu. Mm-hmm. Kde... Jenom Radku, než budeš pokračovat, jenom řeknu lidem, kteří třeba Angryho Joea neznají na YouTube, tak to je velice známý YouTuber, který dělá právě kritický videa na hry a informuje právě o novinkách v herním průmyslu, a on se ty videa snaží dělat extrémně zajímavý tím, že má prostě green screen, používá pozadivou grafiku, používá kostýmy prostě, když dělá třeba videa na Star Wars, tak si sežene ty kostýmy, světelný meče a prostě dělá k tomu i prostě různý nějaký hraný scénky, prostě se fakt snaží, aby to dělal dobře, a on se tím skutečně živí, je to komik, a kromě toho, že dělá kritiku her, tak to dělá i komicky, proto ho lidi sledujou, že jo, a taky protože je angry často, že jo, naštvaný, dělá ty naštvaný recenze, tím je prostě známý a lidi ho proto sledujou. No právě tady to konkrétní video, o kterém chci mluvit, bylo, on dělal interview z E3 ohledně Tomb Raideru, který v té době vycházel. Normálně bylo to úplně čistý interview, bylo v pozadí byl prostě nějaký ten opakovaný vzorek, nebylo to nic společného s Tomb Raiderem. A on se tam bavil s nějakým tím PR človíčkem a ptal se ho, že jo, dělal klasický interview. Prostě asi na herní výstavě dělal rozhovor. Prostě 7-minutový rozhovor a jenom se bavili o té hře. A Tomb Raider claimnul tohle video, že je tam jejich obsah. Ano. Proč? Takže vlastně dostanete claim a můžete právě rovnou dostat ten strike, který prostě 30 dnů existuje, když ho vyvrátíte, tak prostě 30 dnů máte smůlu. No a aby jsme si to ujasnili, claim a strike není to samý. Není to samý, no. Claim je to, že existuje nějaká třetí strana oproti vám a YouTube, respektive vám a Google, existuje třetí strana, která si nárokuje obsah, který vy jste dali na YouTube. Mm-hmm. Většinou to pro vás znamená, že potom to video nesmíte zpeněžit, což třeba nám je jedno, ale takovýmhle lidem, kteří se tím živí, těm už to jedno když není. Když najedeš majku kamerou v tom nahoru, tak tam je taková pěkná věta, ano. Jsi si ukazoval na začátku. No, k tomu že... se chci ještě právě dostat. No. Takže claim znamená, že někdo si nárokuje ten obsah, ale nic to v podstatě v tu chvíli neznamená. Vy můžete ten claim disputnout a nic se nestalo. Mm-hmm. Ale ve chvíli, kdy ta nárokující strana vyloženě řekne, tenhle člověk ukrad ten obsah, tak v tu chvíli dostanete ten strike. Ano. Protože už je to přímo v podstatě taková žaloba, no, v uvozovkách. Je to v podstatě nezákonná žaloba, míněno, že to není
žaloba právní, ale je to víceméně jenom v rámci toho vnitřního systému YouTube. Mhm. Takže ten je tak nastavený. No. K tomuhle já jsem se právě chtěl dostat až o chvilku později právě, jak to s tím je, ale teda v krátkosti jenom právě řekneme, že YouTube vám dá prostě claim, protože ten robot zjistí nějaký ten cizí obsah licencovaný, jakýkoliv. No. A pokud vy s tím souhlasíte tady s těma podmínkama, co vám to vlastně vyběhnou, tak je to v pohodě a vy můžete pokračovat. Ale potom teda ta společnost, která teda jakoby ten obsah patří podle YouTube, vám může, anebo taky nemusí, ale taky kdykoliv v bodu budoucnu může dát prostě ten strike. Jak si usmyslí, prostě že se jí nelíbí za to, že to na tom videu existuje. Ne rovnou, ale prostě kdykoliv v budoucnu, jakmile to tam je. No a teďka pokračuji s tím Angry Joe'em a k tomu se ještě vrátíme tady. No mluvil jsem o tom Tomb Raideru, že? Vlastně Tomb Raider vlastně s tím videem neměl absolutně nic společného. No. Jakoby Square Enix, jo? Square Enix neměl absolutně nic společného tady s tím rozhovorem. Jediný, co tam prostě bylo, bylo to téma. Téma Tomb Raider. Novej Tomb Raider vycházel, no. Bylo to na herní konferenci, kde ho předváděli lidem. A normálně ten člověk tam dával rozhovory spoustě youtuberů, no. Spoustě známých lidí prostě. Tam rozhovory v podstatě komukoliv, kdo tam přišel s kamerou a mikrofonem. A na tohle video padnul claim, protože obsahuje vlastnictví Square Enix. Mm-hmm. Což nebyla pravda. Protože v tom videu nebylo nic z Tomb Raideru, vizuálně, žádná hudba z Tomb Raideru, jenom se tam slovně bavili a na to se nedá claimnout. Jasně, to, no. Co někdo řekne, se nedá claimnout, protože to není duševní obsah, je to tvrzení. Co se tady vlastně my tím snažíme říct je ale potom, že vlastně ty youtubeři, kteří si prostě dělají ten obsah, koupí si tu kameru, jedou na tu herní výstavu, dělají ty rozhovory, chtějí teda ty svý diváky informovat, tak jsou vlastně v úvozovkách úplně bezbraný proti těmhletěm velkým korporacím, protože oni vám ten claim prostě můžou dát, můžou říct, že prostě tohle to je jejich obsah. A i když je to úplná volovina, úplná totální volovina, tak vy teda dáte jakoby tu námitku, že teda ne, tohle to je váš obsah, vy jste třeba jeli a tady dělali prostě rozhovor s někým, nebyl tam použitý žádný obsah, žádná hudba, žádný pozadí, prostě spojovaná s tou značkou, ale pokud se teda ta společnost do 30 dnů k tomu nevyjádří, tak jste v pohodě a ten claim vám zmizí. Ale právě když během těch 30 dnů někdo další se na něco na vás vymyslí, tak už máte tam ten strike. No. A jste úplně v hajzlu. I když prostě ten claim jste dostali naprosto jako v uvozovkách nezákonně. Takže to je vlastně obrovský nebezpečí teďka dělání věcí na YouTube a vůbec na YouTube je hlavně ten problém s těma časovými bombama v těch videích. To jsem právě tady chtěl ukázat, tady právě to vidíte. My bychom třeba tady s Radkem tenhle ten záznam mohli vydat, samozřejmě ho nevydáme, protože právě víme, jak to funguje. A tady je přímo napsáno, že tahle to video je teda zakázáno ve dvou zemích kvůli nějakému obsahu, co tam byl dán. OK, není dostupný na nějakých zařízeních, OK, nemůžeme si ho zpeněžit, protože obsahuje část nějakého cizího obsahu, tady v tomhle případě toho bylo docela dost, ale jde zase o to, že pokud bychom byli YouTube kanál, který se živí z těch příjmů, z té reklamy, který potom na tom je, tak ono vlastně stačí, když 10 sekund, máte třeba 4 hodinový video a 10 sekund tam pustíte nějakou písničku, tak už kvůli tomu 10 sekundám ze 4 hodin záznamu najednou na to video nemáte žádný nárok. To není tak, že vlastně vy byste si speněžili tu část, která je jakoby vaše, kde žádný claim není a zbytek třeba by si speněžil teda ten vlastník té nahrávky. Tak to právě nefunguje. Vy vlastně přijdete úplně od celý to video, jakmile tam je někde 10 sekund nějakého cizího obsahu, tak jste najednou úplně v hajzlu. A už vlastně nic z toho, co jste udělali, vám nepatří. A ty, co si nárokou ten obsah, tak oni dostanou veškerý příjmy z toho videa. Ano. I když jejich obsah je 10 sekund a vy tam máte 2 hodiny práce, jo, vizuální práce, takže skutečně je to 10 hodin práce vaší, tak oni si to speněžejí za těch 10 sekund. Ano. To zní hodně fér. Tohle to je velký problém a tak je to aktuálně nastavený. Ale co je ještě větší problém? Jim začnou jít ty zisky a vy třeba řeknete si OK, no tak z tohohle videa nebude mít ani korunu, i když jsme do toho vrazili 10 hodin práce. Ale za půl roku se třeba najednou vám přijde od YouTube mail, že jste dostali strike za tohleto video, protože ta po půl roce si ta společnost řekla, nám se to nelíbí, dáme jim strike. Za to, že používají náš obsah. A vy jste kelu. Nejen, že schrábli vaše peníze, ale ještě vám můžou vlastně ten kanál váš potopit, když chtějí. Což se může potom stát kdykoliv.
Takže mít vlastně jakýkoliv copyright claim na videu je opravdu časovaná bomba, protože jenom na té společnosti, jestli se rozhodne nebo nerozhodne ten strike vám dát. Tak já tady mám odevřený ten YouTube help, co se týče těch strikeů samotných. A ve chvíli, kdy máte claim, tak vám vlastně hrozí ten strike v jakýkoliv chvíli. To znamená, veškerý claimy nebo nároky na obsah někoho, co máte na videích, tak se v podstatě musíte snažit vyřešit okamžitě, abyste neměli žádnej na kanále, protože ve chvíli, kdy nemáte žádnej claim, tak nemůžete dostat strike. Problém ve strikách je ten, že claimy se vyřeší tím 30-denním disputem. U strikeu se nevyřeší nijak. Ve chvíli, kdy dostanete strike, tak vám zmizí půl roku potom, co jste ho dostali. Ne dřív, ne díl. Ve chvíli, kdy tady za ten půl rok, v tu chvíli už máte bad standing, jakoby, že špatný jste postavení, v podstatě, no, jakoby. No, v podstatě vůči YouTube už jste ve špatném postavení. A když tady v tom půl roce vy dostanete jakýkoliv copyright claim, ne strike, claim, no, tak se ten čas znova začne počítat od začátku. Znova na půl roku. Mm-hmm. Takže 180 dní bez copyright claimu ve chvíli, kdy dostanete strike. To znamená, že když kanál dostane copyright strike, tak v podstatě půl roku nesmí vydávat videa, pokud chce přežít. No. Protože se může bát s každým novým videem, že dostane claim a skončí. A to je právě o tom, vy si třeba řeknete, udělám nějaký video, kde si nikdo nemůže nic nárokovat, ale omyl, oni, jak jsme tady říkali s tím Angry Joem, on si někdo ten claim byť naprosto ne, jakoby bezdůvodně tam dát může a nikdo se s váma bavit prostě nebude. Takže vy prostě I když se vyřeší, že ten claim byl špatně, tak furt už jste ho dostali a ten automatický systém furt tam běží. Přesně tak a ten čas vám už nabalí a nikdo vám ho ubírat nebude. Takže prostě dělat jakoby videa na YouTube, hlavně teda pokud se tím člověk chce živit, je obrovský hazard a risk. Protože úplně na cokoliv na YouTube, kdykoliv budete dělat, třeba já dám příklad, budete dělat jenom nějaký komediální videa, kde budete prostě hrát nějaký divadlo, budete si vymýšlet nějaký svý vlastní příběhy. A v Americe vím, že se to stalo, že prostě taky někdo takhle dělal komediální videa a právě použil tam nějaký figurky nějakých superhrdinů. No. Kvůli tomuhle dostal claim a okamžitě strike od té společnosti, kdo komu patří práva na ty superhrdiny, jenom protože prostě ve videu je použil asi na 10 sekund. Nebo jsem viděl video, kde si právě takhle někdo pobrukoval nějakou melodii, nějaký písničky známý a už jenom za to, že si pobrukoval tu melodii, tak už porušil duševní vlastnictví majitelů toho obsahu a dostal se claim. Takže je to úplně na hlavu, protože dnes v dnešním světě je všechno něčí. Dneska už prakticky všechno někomu patří. A vy nemůžete dělat prakticky vůbec nic a musíte jenom doufat, že prostě ten claim třeba na tom YouTube nedostanete. Je to obrovský problém, hlavně s tím, že prostě i když to vyvrátíte, tak vám ty postihy prostě zůstanou. To je ten největší problém. A přitom... Tady je to právě napsané ještě s vykřičníkem a zvýrazněný. Smazat, když smažete video, který má na sobě strike, tenhle strike nevyřeší. Ano. Ten vám prostě zůstane. No, to jde prostě, to je úplně jiná kategorie, no. Takže tohle to jsou problémy, jak říkám, problém jsou ty časované bomby, že někdo si vymyslí nový licencovaný obsah a potom ten tomu robotovi to přidá a ve videích, který jste v minulosti měli OK, najednou ty claimy budou. A jste nahraný, končíte. Prostě veškerá vaše snaha, kterou jste udělali, finito. To je největší problém tohohle systému, že on automaticky dá za pravdu těm, co si nárokují ten obsah a ne těm, co ho použili. Ano. Protože vy můžete mít přímo certifikát od té firmy, že můžete používat jejich obsah. Ale když v té firmě bude nějaký člověk, který si řekne, ne, třeba nový vedení, a řeknou, tenhle ten člověk špatně mluví o naší hře. Tady těch 10 sekund mluvil špatně, těch půl hodiny navíc, co vychvaloval tu hru, to nás nezajímá. Těch 5 sekund tam nesmí být. Claim. V tu chvíli automaticky dostane ten claim. A i když má potvrzený od té společnosti, i třeba kdyby měl pečeť na tom, tak je to jedno, robot to automaticky rozezná a claimne to,
že tohle je vlastní a ty s tím něco dělej, tak samozřejmě jako YouTuber okamžitě dáte dispute, napíšete obrovský volov text v podstatě, samozřejmě no. Formátovaný správně. Třeba a přidáte třeba ty přílohy z toho mailu, kde vám dali ten klíč ano. na tu hru, naskenujete si třeba ten papír, kde nám to povolili, ale... To, tohle všechno tam dodáte, dodáte vlastně veškerý informace, abyste vlastně dokázali, že ten obsah, který si nárokujou, tak je skutečně legální pro vás ho použít. Ve chvíli, kdy tohle to odešlete, tak robot to automaticky předá tomu, co si nárokuje obsah. A ten to může vyřešit během půl hodiny v podstatě od doby, co to dostane, jenom klikne. Ano, oni mají právo na tenhle obsah, nebo ne, na tenhle obsah právo nemají, ale v tu chvíli oni musí dokázat, že právo nemáte. No. Do té doby nemusí dokazovat vůbec nic. Mm-hmm. Takže jinými slovy... Říkám, můžu to vyřešit během půl hodiny, nebo to tam prostě můžu nechat ležet těch 30 dní a ono se to vyřeší samo. No a právě co se tady s tím snažíme dlouze říct, že vlastně pravda vždycky podle YouTube je na začátku na vlastnících toho práva a ne toho, teda na vlastnících ani toho obsahu. Pozor, ani to nemusí být vlastníci, no. Stačí být někdo, kdo tvrdí, že je to jeho. No přesně tak, to taky stačí, no. Takže tohle to jsou obrovský problémy, pokud prostě nějakým způsobem chcete dělat něco na YouTube. No a já jsem na začátku říkal, že právě ten systém celý by mohlo fungovat úplně jinak a lépe, aby vůbec ty lidi nějakým způsobem motivoval ty videa na tom YouTube nějak pořádně dělat, protože spousta lidí prostě třeba tohle to neví a dělají na tom YouTube a skončej. A nebo prostě spousta těch velkých YouTuberů, i třeba TotalBiscuit, právě Angry Joe, John Sterling, jo, tyhle ty všichni velcí, kteří se tím živějí, mají s tím problémy. I třeba PewDiePie, ten to taky mnohokrát, že jo, řešil. Mm-hmm. Samozřejmě ten má svý vlastní právníky, který si může zaplatit a ty to potom za něj řeší, že ten YouTuber, hej, může dál pracovat, dělat tu svoji tvorbu a ty právníci to udělají za něj, ale takový ty ostatní menší normální kanály, který taky chtějí nějakým způsobem světu přinášet svoji tvorbu, tak většinou na tohle mají smůlu, že jo, protože není v jejich silách to řešit. Takže ten celý systém by mohl fungovat totiž daleko lépe. Já třeba chápu, že může být nějaký obrovský problém na YouTube s tím, že by se nějaký videa, ta reklama nebo ty zisky z té reklamy rozdělovaly více subjektům. To právě YouTube neumí. Buď ty peníze jdou prostě tomu, nemůže to jít více lidem. Takže prostě když část toho videa prostě obsahuje licencovaný obsah někým jiným, tak všechny ty peníze jdou jemu. Jenže problém je právě třeba tady v našem případě, kdy v nějakém videu máte více vlastníků licencovaného obsahu. A tady právě narážíme na ten problém, že zase YouTube nepošle ty peníze z té reklamy třeba, která se na tom videu automaticky objeví, všem vlastníkům, ale jenom tomu jakoby uvozovkách nějakému nejsilnějšímu. Což přesně nevím, jak na tom YouTube se určuje, kdo je nejsilnější vlastník, ale tak nějak je to tam napsané. My jsme se nějakým způsobem na to nesnažili víc jako dojít do hloubky, ale je to tam uvedený. Takže to je problém číslo jedna. Když máte nějaký video a je tam více těch vlastníků, tak i když jim jdou ty peníze, tak stejně vám můžou dát ten strike a ty ostatní ho vám dají o to spíš, protože už jim ty peníze třeba nejdou. Takže to je jedna velký problém. Ale třeba, kdyby to opravdu fungovalo tak, že by i ten YouTuber měl nějaký jistoty, třeba v tom, že když to video nauploaduje, tak ten robot to projede. A když tam nenajde žádný problém, tak už do budoucna si tam nemůže nikdo dát další nárok. Tak by najednou opravdu to na tom YouTube fungovalo daleko víc fair play, když to tak řeknu. Protože prostě ten systém je nějak nastavený, člověk s tou znalostí toho systému udělá to video tak, aby všechno bylo OK, YouTube mu to schválí, nenajde tam žádnej třeba ten claim, žádnej licencovaný obsah, a potom teda to video si může existovat. V okamžiku, kdy to tak není a kdykoliv vám zpětně na to video, právě třeba 2-3 roky starý, může dát si nárok, tak prostě ten YouTuber je v pozici člověka, který riskuje každý den svý živobytí, pokud se tím korteda živí. Nebo riskuje všechny ty tisíce hodin, který strávil tou tvorbou toho kanálu. Takže v podstatě YouTuber je člověk, který skládá dohromady dynamity a dělá si z nich sedačku. Ano. A kdykoliv někdo přijde a může jakýkoliv z nich zapálit. Jasně. Druhá věc je, co mě právě napadlo. Tady se to právě přímo i píše na tom YouTube. Tady vlastně se píše, že když člověk souhlasí s těma podmínkama, co jsou tady uvedený, takže je vlastně všechno v pořádku, ale to je vlastně právě lež, to si tady člověk musí rozkliknout až to learn more a tam se po nějaký době doklikat k tomu, že to vlastně v pohodě není. Takže zase... No, že to být nemusí. No,
že spousta youtuberů si myslí, OK, dostali jsme tady claimy, takže peníze nemůžeme dostat, v nějakých zemích je to zablokovaný, ale tak to zveřejníme a budeme s tím v pohodě. No v pohodě to není, protože ten strike prostě dostat můžete a nikdo se s váma bavit nebude, vůbec nebude se s váma bavit, protože je to všechno automatický systém, jak jsme tady předvedli. Ale zase na druhou stranu, kdyby to fungovalo tak, že třeba ty společnosti, pokud řeknou YouTube, tohle to je náš licencovaný obsah, daj mu ho a podle toho ten robot potom zjišťuje, či teda co je, licencovaný nebo není. Pokud by řekli, že někdo třeba má licencovaný obsah toho nějakého vlastníka ve videu, tak ten vlastník by rovnou tomu robotu řekl, co to pro toho znamená. A potom člověk, když by na YouTube, teda ten YouTuber to video uploadnul, tak by tam třeba zjistil, že tam skutečně nějaký licencovaný obsah má a ten robot by mu rovnou řekl, kvůli tomu tahle ta pasáž toho videa bude mít stlumený zvuk, protože tohle to ti nepatří, protože ten vlastník toho obsahu si prostě nepřeje, aby někdo cizí, lomeno ty, měl ve svém videu jeho obsah. A nebo naopak by ten vlastník měl toho robota nastaveného tak, aby když díky tomu, že tam ten obsah je, tak veškerý výdělky z toho obsahu, z toho videa, teda půjdou tomu vlastníkovi té části toho licencovaného obsahu a ne tomu YouTuberovi, tak by si ta společnost vlastně řekla OK, takže vlastně někdo si udělá 10 hodin práce s tím, že udělal video, ale veškerý zisky z toho půjdou nám, takže my z toho vlastně na tom vyděláme, je to v pohodě. Je to OK, takže by zase ten YouTuber měl ale potom garanci toho, že ten vlastník nemůže nikdy na to dát strike, protože tomu mu prostě jdou ty zisky. To bylo vlastně férový. A samozřejmě, pokud by zase byl ten problém s tím, že by tam bylo víc vlastníků licencovaného obsahu a YouTube teda neumí rozesílat peníze více vlastníkům, tak zase ten nejsilnější by dostával ty peníze. Ten systém by byl třeba takový, že OK, dostáváš peníze, takže od tohohle vlastníka obsahu nemůže ten YouTuber dostat strike. A teda u těch všech ostatních, kteří by tam nějaký licencovaný obsah měli, tak by se buď začernila obrazovka, kdyby to byl videozáznam, nebo kdyby to byl audiozáznam, tak by se zase mutnul. A nebo by ta společnost rovnou řekla, když je použit nějaký náš licencovaný obsah ve videu nějakého YouTubera, tak to video se nesmí vydat. Zase by to bylo OK, a ten YouTuber by hned po tom uploadu toho videa na YouTube věděl, tohle to smím, tohle to nesmím, takovýhle mám jistoty. A mohl by s tím pracovat, takže kdyby třeba viděl, že díky tomu obsahu to video se nesmí zveřejnit, tak by ho rovnou smazal a udělal by ho jinak. Nebo kdyby tam viděl, že tam teda ten claim dostal, nebude z toho dostovat peníze, ale nemůže dostat strike, protože teda peníze z výdělky z toho videa jdou někomu. OK, opět by s tím mohl pracovat a jít dál, nebo to video teda smazat a nikdy nezveřejňovat, protože by s tím nesouhlasil. Ale měl by ty jistoty a ne tak debilně, jak je to nastavený teďka, že kdykoliv prostě mu to může vybouchnout a kanál prostě zabít ze dne na den. Takže to jsou jen takové moje myšlenky k tomu a právě si říkám, kdy něco takového na YouTube konečně bude zavedeno, protože skutečně YouTube dneska už vydělává obrovský peníze. Dá se, pokud samozřejmě jste anglicky mluvící, tak se tím dá docela v pohodě živit. Myslím si, že YouTube je stále sledovanější a sledovanější médium na světě. Spoustu lidem to dává spoustu hodin zábavy při sledování těch videí. Na druhou stranu ochrana těch, co tvoří ten YouTube obsah, je naprosto mizivá a vlastně no neexistentní prakticky. Protože v okamžiku neexistuje, protože neexistuje. Tvůrci obsahu, content creatoři na YouTube nemají žádný práva prakticky. Vlastně z pohledu těch společností a Google jsou paraziti. No, přesně tak. Takže oni sice vytváří obsah, který sledujou denně miliony lidí na celém světě, ale hej, to jste blbí, že to děláte, tak jako my vás kdykoliv můžeme zabít, protože prostě taky nastavený systém. No, takže je to úplně na palici, nevím Radku, jestli k tomu chceš ještě něco dodat, já si myslím, že... Já myslím, že jsi to tady obsáhle zesumarizoval. Já si myslím, že opravdu k tomu vlogu nemáme víc co dodat, nechte nějaký komentáře v komentářích, budeme rádi, podíváme se na ně. No a my se teda na vás podíváme u nějakého dalšího vlogu. Já doufám, že kvůli tomuhle videu nebude mít nějaký problém, protože právě o to jde, jak jsme právě řekli, on si kdokoliv, i kdo komu ty vlastně ty práva na nic z toho, co jste udělali, nepatří, to může nárokovat. A už jenom kvůli tomu vy prostě máte problém, který musíte řešit. I když je to naprosto nepodložená prostě věc, ale jakmile někdo řekne, tohle to je moje a byť o vás v životě neslyšel a žádný ten obsah mu nepatří, tak už automaticky jakoby pravda je na jeho straně z pohledu YouTube. Takže ten a musí to samozřejmě kruce nějak podložit, protože veškerý ty claimy na YouTube nebo reporty různý, tak vždycky mají nějakou formu a vy musíte nějakým způsobem minimálně prokázat, oni po vás chtějí. Jasně.
No, ale pro ně je to vždycky víceméně jakoby jednodušší cesta, než potom se tomu bránit, což právě je ten největší problém. OK, takže k tomuhle tomu videu už je to všechno. Doufám, že jste se třeba něco tady z tohohle dozvěděli, pokud sami děláte na YouTube, nebo pokud YouTube vůbec sledujete, jak to tady funguje. No a my s Radkem budeme doufat, že takovýhle problémy se nám budou co možná nejvíce vyhýbat. OK, takže budeme se na vás těšit u dalších vlogů, u dalších videí. Mějte se dobře a nazdar. Ciao.